Přátelé, já bych vás chtěl co nejsrdečněji pozvat na šanzonárium, které bude 22.9. od 19:00 v sále Reduty v Uherském Hradišti. Zazní nádherné texty Miloně Čepelky a také bude hudba Patrika Ulricha. A já tam vystoupím jako host. Ulicí chodím, ruce vzpínám. Proč tvoje okna vedou jinam? Slzy mi skočí do očí a noční můry útočí. Ke steči vpřed a na bodáky bráním se jako vlčí máky. Bráním se tak, že opadávám, na rozloučenou tiše mávám.